Tak zdravím všechny, kdo se podívají na tenhle gameplay. Že veju. Asi. Nedávno jsem hrál demo Resident Evil 2. A tak jsem si řekl, že by bylo fajn si to pořídit. Protože jsem to hrával kdysi a všechny ty základní informace jsem řekl už v tom demo, takže když tak se na to mrkněte. Já teda v minulosti jsem měl jenom jedno CDčko na PlayStation 1, kde jsem hrál za Leona. Příběh za Claire vůbec neznám. Akorát si pamatuju, že tam dojde k té auto nehodě na začátku a prostě to auto je přímo mezi váma na cestě a jak hoří, tak Claire musí jít jednou stranou, Leon jde druhou stranou. To je jediné, co si z toho tak jako pamatuju, že takhle to bylo. Takže začneme teda příběh za Leona a Claire si necháme až na po druhé hraní. To tom demo nebylo. Že assisted znamená jo, zapnutý aim assist, životy se obnoví automaticky nějaké a nepřátelé jsou slabší, standard, jo. Save requires Ingribon, jo, tam se používali ty Ingribon, no, ty pásky do psacího stroje. A na hardcore není autosave. A nepřátelé jsou těžší, takže dáme si standard, ale i tak to bude masakr. Mám zapnutý mikrák. Tak jo. Dáme, abych si dal to kafe s tebou. A ty si já nevím, a ty buchty jsou tady takové lákavé. To asi není. Look, man, I'm serious, okay? I saw it through my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us a story. Tell us a story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk. Whoa. Okay, tell us, be honest now, how many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You got to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse, like a walking corpse, man. Sounds like my wife. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you got to stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right? Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth in you. I should have attacked somebody. Oh, come on. Just getting good. Já jenom řeknu, že tenhle ten týpek bude stát za tím, že se příběh rozdělí na dvě části, na část Claire a na část Leona, protože on bude potom přeměňovat na zombíka, tak právě tenhle stav hořící cisterna způsobí, že se rozdělí ulice, rozdělí to ulici, si to vlastně ohně, co tam bude hořet, a my uvízneme na jedné straně a Claire na druhé, ale on vlastně míří do města, aby zkontroloval svoje nové místo, kde byl vlastně povolaný, ale tam se nikdo neozývá. Tak, však do toho hrál na jedničce, tak určitě znáte. That's weird.
Dobře, tohle je opravdu velká změna oproti jedničkové verzi, protože tam jste nezastavovali na žádné stanici a nemohli jste se takhle rozhlížet a něco koumat. A měli jste na sobě už uniformu. V policejním autě vypadá to, že nic není. A v tom demo, pokud si vzpomínáte, tak tam jste začínali, měli jste jenom pistol, ale vy máte možnost hnedka na začátku té hry si sehnat brokovnici. Tak měli jste to aspoň v PlayStation 1 verzi. A proč se mi hlásí, že nejsem připojený k chatu? Jo, teď jsem připojený k chatu, takže už to všechno funguje. A vypadá to, že ten týpek z té ukázky byl tady pro hambáč. A něco se tu stalo. Se docela aj bojím, bo to tady vůbec neznám. Oproti jedničce to bude Hello? asi lekavější. Anybody there? Tam je Something's not tma. right. Tohle by se mělo hrát spíš v noci. Something's not right, nebo co? Ty zvuky jsou prostě divné. Ale čip si zdarma. Je to jak vykej, dívej. Cold drinks. You all right? Don't move. I'll be back for you. Let's dance. Jo, hej chlape, tak mohl bys nám zatancovat. Je počkejte police, takže najdu určitě pistol od něho. A tady bude maržák, ne? Ne, nebude. Už teď se mi to nelíbí. Jo, to je úplně strašidelné. Pane zombík. Dobrý den. Taká žvíkačka. Vážně mám přehozené ovládání, tak to ne, to si musím spravit hnedka. Control settings. Kde to bylo? C. Ty jsi můžeš rovnou Sajdaka. Aha. Dobře, to se pořeší asi potom. Já teďka nevím, jak to nastavit. Hele, hele, hele. Já jsem levý. Cipni. Už? Hej tyjo, tak jakože... No, co si pamatuju z původního? Tak, došly mi náboje. Pamatuju z původního Residenta, tak když se pod nimi udělala kaluž, tak už byli jako fakt mrtví. A bez tak ten policajt teďka vstane a pak tam bude ten tučný policajt a půjde taky po mně. A tu je... klíč. Dobře. Ček jsem dal open inventory. Gas station storage room. OK, jdem hledat storage room. Jestli já teďka potkám nějakého zombíka. Tady storage room asi.
Aha. Nevíš, jak jsem to minule přehazoval? To ovládání. Počkej, však to je ten storage room. No jasně, že už je z něho zombík. Do... Jak se to... Já nechci... Ne, ale já chci pryč. No do háje. Jo, aha, to je ta borka. Jo, neměl jsem náboje, ale dobré. A to se jim povedlo, jako ty tváře vypadají úplně zhruba stejně, jako dá se to přirovnat k té jedničkové verzi. Už je to tady zombíku. Jo, z nula nábojema. Neřek moc. Já si že ten zombie potřeboval toto. Jo a teďka by tam měl ten frajer s tou cisternou a stane se ta nehoda. No. Leon Kennedy. You are? Claire. Claire Redfield. Live around here? No. Hmm. I'm looking for my brother. He's a cop too. Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore. Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need. Oh my god, this is so unreal. The police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors? No, there's survivors. Big city. There has to be. No, po té srážce s tím autem, nebo jak to do nás zapálí, jestli to tu bude vůbec, tak tam potom budeme procházet zbrojnicí. Nebo obchodem se zbraněma, tam měla být brokovnice. Yeah, good call. Christ. Leon, you gotta back up. Nyní ty zombici si zapněli deštník. Jo, to je ten typ, co se zrovna přeměnil. Jo, už jsem špatně, já to se tam vybulí. Ale jako je to docela věrně zpracované, protože zhruba stejná ukázka byla
Na jedničce. Velký badaboom. A mi se zdá, že on si... Jo, on si pak bude myslet, že ta borka mi si umřela. Budu zraněný a budu potřebovat zelenou rozkrnit. Claire! Claire, you okay? A nebo se ozve? Aha, to jo. Jo, teď se to připne do hry, já budu se utéct. To nechci být, to nechci být. Já vlastně vzal náboje. Že tu budou náboje, nebudou tu náboje. Máj, kam mám jít? Jeden. Shit. It's everybody. They've all turned. Já, to je strašně dlouho vypadá. Jo, anebo to hrát na co. There it is. The station. No v původní hře se tak rychle ke stanici nedalo dostat. To nic stojí. Dá se tu vůbec čapnout? Nedá. Joj, školáci z autobusu vypadali. Tak to mi teda hodně máte, protože normálně si mělo jít do toho, do té prcnice, jestli šlo z boku. A tady teďka prostě jdeš. A jdeš do stanice hlavní branou. To je prostě divné. No nevadí, tak jsme na policejní stanici, kde se odehrávalo to naše demo. No, tady ještě nepůjdem, než to oběhnem úplně stejně, jak jsme udělali v tom demo. Náboje, hurá. Mám něco tady, nic by to být nemělo, protože to nehraju na nejlehčí. Tady bych si to mohl. Jo, budeme dodržovat savey. Ale i na standard bych tam dal, že si to potřebujete ukládat s tím inkoustovým páskem. Rouškem, či jak se to jmenuje. There has to be someone here. Dobře, to je, že tady nemáš kam uhnout, proto je ta dvojka horší než trojka. Protože ve trojce je to venku a ty vždycky můžeš to zamíka nějakým způsobem oběhnout. A tady v těch úzkých chodbách prostě ne. Jo, mapa. Jsme teda tu, to je venkovní cesta. Jo, to je ta strašně dlouhá cesta. Vůbec nevím, jestli ten cápek tu naležel. Jo, tady musíme zadat ty tři medailony, aby se nám otevřela cesta do... pod zemí, ale to bych asi spoiloval, co tam bude. Tady potřebujeme, jo, nůž. Tohle to bylo v původní hře odemknuté a tam jste se právě dostávali dovnitř.
Tak jo. Ale ta atmosféra je tam dobře udělaná, i ty světla, jak jsou takové, také mlhavé celé. Je teďka, když udělali remake tohohle, tak mě zajímalo, kdy udělali remake na Silent Hill. To bylo ještě horší. Jo, se 6 nábojem a jdu dovnitř. A já se ti trošku bojím. A já potřebuju si spravit to ovládání, protože já se jinak netrefím. Tam měl by někde prostě otočit. A to já nevím. No do příštího streamu si to nachystám. To je tak debilní část tohle. Co? Mhm. No a i tady vás prostě můžou sejmout, když nebudete vás bacha. Tuším, co jsou ty. Tady chybí pojistka. Musíme co nejrychleji najít aspoň nějaké náboje. To je ze 6 nábojem a tady na standardu. Sakra. Hnusné zvuky. Zabijete tak jednoho zombíka. Jo, to zvládnu. Nevím, jestli vy to máte taky takové extrémně tmavé. Asi byste to měli mít taky. Jako teďka zhruba vím, co se bude dít. Náboje, hurá. Do zásobníku Matildy, což je naše zbraň, se nám vleze 12 nábojů. Není to moc. Tohle je teda nějaká místnost, kde se natáčelo a press room. Tuším, že to je. Je to press room? Je to press room. Se nedokonu říct, nevím, jak se to řekne česky, ale dobrý. To budeme holdovat. Tím, že tady vlezeme, se nám začne pomaličku rozpoutávat takové to klasické Resident Evilovské peklo. Bathroom. Říkali, že v normální hře bude oproti demu něco jinak a já si myslím, že ty lekací scény budou určitě trošku jinak. Ale. Tohle to třeba v demu nebylo. Jste si našli First Aidu, která vás úplně vylečí. Ale tuším, že na jedno kousnutí se vám nic nestane. Jo, můžete to vidět, že mám dole fajn životy a jsem ještě docela v klidu. Čekej, tu se dá taky odpáskovat, asi ne. Jesus. Jo, tady potřebujeme si štípačky, nebo... Tak byste měli zavřít úplně všude, a ty zombíci by se nikoho dostali. Ty zombíci jsou tak asi dost hladoví, když to takhle teda vypadá. Jo, to zásadím, co se vám vyleze. Jesus Christ.
Já bych to dneska viděl tak, že to dohraju jenom do toho dema. A příště už budeme překvapení, protože pak už nevím, co by tam bylo. Vím, jak to bylo v původní verzi, ale jakože liší se to dost, ale pořád si to zachovává tu strukturu. Důstojníkův zápisník. Takže pod božskou sochou, kde dáte tři ty medailony, je tajná cesta ven. I ten zápisník je jinačí oproti demu. Takže my tam musíme... Jo, ona vlastně vysvětluje celkově v tom zápisníku. V demu to bylo trošku složitěji, ne? To si děláš srandu! Okay, tak tady nebudu ani minutu. Kam mám jít? Je na druhou stranu. Musí být ještě rád, že neběhají. Jde pryč. Fuj. Je to těžší, protože normálně, když zombíka vystřelíte do nohy, tak on odpadne. There was another officer. I couldn't. No a původně jsme měli teda začínat s tou policejní jakože modrou uniformou, taková spíš zásahová vyplněná. No ale začínáme normálně v oblečení, ve kterém jsme jeli. Takže doufám, že ho někde cestou najdeme a bude to budeme vypadat zase rozlíp. No, až teďka ho máme, dostali do vybavení. Konečně jsem se převlík. Dostal jsem od nich tu výbavu až. Co je nejlepší? Ze černohy Fera, kde můj spolužák ve střední. To je tak vtipné. You save yourself first. I'd come with you, but I just slow you down. Now, you'll need this. I can't take stop. A v demu to bylo horší, těžší, protože jak jsem teďka našel ten zápisník, tak v tom zápisníku je všechno vysvětlené, jak máš dělat. Žádné, že nachází zápisníky a máš tam obrázky, co tě nějak navádí, abys nad tím přemýšlel sama. Ne, to prostě máš ukázané. Což je škoda. Třeba si v Americe stěžovali zase. Je to na ně moc na přemýšlení. Dobře, máme teda nůž. L1, R2, to je tak blbě udělané. A na záchodě jsem našel... Takže, když to otevřu, tak tady, jak mám ten zápisník, tak dívej, jo, prostě všechny tři věci vysvětlené, jak to máš udělat. Tak, jo, dole... jo, teďka nás to navádí tak, aby jsme mi otevřeli tady tuhle tu část nožem, který by se neměl ani poškodit, protože to takhle ukázáno. A zase mám jenom 6 nábojů. Dá se mi to, nebo i to poškození, ten, i to rozřezání ten už poškodilo? A v demu to bylo tak, že střelí zombíkovi do nohy, on spadne a ty máš čas ho oběhnout a tady se mu střelil do nohy, až na potřetí spadl. Takže vypadá to, že nějaké extrémní střílení do noh nebude.
Mám lékárničku, takže zelenou květinu si tu ještě nechám. Tady měl původně přejít likr přes okno a měl jsem se tu s ním setkat. Haló. Jo, takže někdo k nám tady jde. Což je v pohodě. Tak to jo. Ne, to... Mám pocit, že v demu se tam nepohybovala nějaká blbost. Je to mrtvý hodin. Tak asi jo, jí zhodím. Já tady potřebuju... klíč. Okna se tu dají zadělávat jako předtím. Nám vyleze za zadama, klasika, no jasně. Record events, to už jsem četl minule. A... ale no tak. Doháje, já jsem tam nechal náboje. Ještě jsem to dostal achievement. Ty 4 náboje jsem minul, a kolik jich najdu? Našel jsem jich 7. Tak je upravené i to nalezání nábojů. Jo, aha, okna jsou zobrazené s tím způsobem. Tak jo. Police station mapa. A vím, že už tady jsou, nic nenechám. No, tady toho fetipilova se snaží dobít. Najdeme u něho. Tak aspoň teďka se tím bezpečně, že mám aspoň ty 2 zásobníky. To cipa bych mohl zastřelit. Jdu kolem něho. Tak
Ah. A teď je rychle dokuchat. Teď on je tak špekatý, že... Mrtvý? Dobře, budeme počítat s tím, že jelikož má hubu totálně na sračku, tak je mrtvý. A už nás nebude otravovat. Zombík bez ruky, no to by možná... Evidence. Když si půjdeme tady vyzvednout, což mi to stojí zbrojnice. Ve které by se mohly najít nějaké náboje. Storage Rocker Memos, Perkis, ano. Jo, takže nám tady budou teďka chybět dvojka a trojka. Takže se natáhneme tu druhou stranu. Ani 102, ani 103, ale můžeme si otevřít 106 a 109. Já bych tady už dávno měl mít tu kartu podle dema, jo, ale prostě nevím, proč ji nemám. Ale no tak. Aha. Shit. Ještě nemám dost. A dost. Hej, tak jako je to možné, že ten zombík tolik vydrží. 106. A 109. Doufám, že ta karta bude tam. Ale nejsem si tím vůbec jistý. Stali jsme film, který si bude moct potom vyvolat. A stali jsme 9 nabojů. Tuším, a tady prostě potřebuji tu kartu, kterou já nemám. Což je škoda. Tak diváci, díky, že jste přišli dneska. Myslím, že těch zombíků tady bude ještě dozvídat, tam je ten tučin. A my musíme jít přes West Office, kde tuším těch zombíků je trošku víc. A Uses Gunpowder, jo, taková klasika na přečtení. Aspoň, že teda netrpím nedostatkem nábojů. Nějaké info. Si to teda vezmu. Operation report. Jo, to jsem četl v tom demo. A to bych možná mohl přijít i teď. Protože to se píše o nás. Your mission is to unlock the... This is the first... Našich prvních... Jo. Takže on je brana. Jo, takže to vím. A Scott má pro nás nějakou nápovědu. Takže tady už to můžu zadat. Leon. Aha. To bude asi ten druhý zámek pro mě. Leon S.
Kennedy. Počkej, co? Tak teda teďka nechápu, tyjo, co to po mě chce? Já už asi vím. Taky ne. Tyjo, já jsem to přijít ještě jednou. Začáteční písmena našich prvních jmen. Měl normálně fungovat v tom případě. Je to initials of our first names. Input the letters in order of your desk. There are two locks, one on each side. Musíme najít Scotta. Marvin, on se jmenuje Marvin Brana. Ale tu MB není. Jo, to je právě to divné. Tak to taky nefunguje. Já nevím. Přece nebylo tak těžké. Tak jako na 5 ran do hlavy zabít zombíka, to co je? Tohle je ta hlavní kancelář. Tak, mám ho z krku aspoň. A jaký náboje mi chybí, no. Tady není napsané, kdo to je. Vrbes, tak nějaká totální capina, jak to udělat. Za to? Já potřebuji poradit. Initials of our first names, to jsou jakože první písmena. To zelené. První písmena našich... Aha, že to jsem tam zadával. Nebo spíš tam jako nebyly ty písmena. Ale já to zkusím teda ještě jednou. Marvin něco Brana. Hmm.
Hej, to prostě nedává asi smysl. Tady totiž ani Bčko není. Bude to naopak. Nebude, kašlu na to. Dialog. Já jsem úplně zapomněl, kam teďka jít. Počkej, musím se dostat tam do té části, jo. Proč jsem tu vlastně šel? Darkroom, musím se dostat do darkroomu, do kterého se leze, aha, já jsem úplně blbě. Tak jo. Kde je ten darkroom? Jo, to je na opačné straně té místnosti. No, nevadí. Jasně, že to teďka neotevřeš, to žena. Aspoň se zbavím toho zombíka, co je dole. Tak, mám aspoň jistotu, že tady odsud už nic nepřijde. Životy mám žluté. Kdyby náhodou, tak si vezmu tu rostlinu. A nějaký spis Medicinal Benefit, jo, to jsem slyšel. To už vím, jak je. Střelný prach. Náboje. Střelný prach teďka budu potřebovat na to, abych si ho zkombinoval, ano. Počkej, cože? Jo, je tam, dobře, obrázek. Já jsem chtěl pokud stavit obrázek správně. Teď se zbavím ještě... Vezmeme se ještě toho filmu, který si voláme. A to je všecko. V demo bylo na druhé straně obrázku právě ta indicie k tomu, abyste mohli otevřít ty dveře. No, na té suše ten medailon získali. Tady je ta typčice. Hej tak. Dobře, to už je mrtvá. A tady někde z vrchu by měl jít takový strašně velký týpek. Asi. Ale ten nám dá zatím asi pokoj. To nemůže prostě svítit světlo, jo. To musím najít ventilek. Abych se mohl dostat dál. Což je špína Cold Fear, tam to bylo taky. Tady vypadne... Frajer. Vážně,
Taky nevím, tam si musím zapamatovat potom ty jména a zkoušet ty zámky. Jo, takže už tu jsme v tu chvíli bych měl mít dávno brokovnici. To je potěšující. Jo, to jsou ty safey. Jo. Portable safe. You can use my item from different angles, selecting using blah blah. Jo, takže mám se na to teda podívat. To byla nějaká čtečka. Aha, já musím odemknout všechny. To bude na dlouho. Jo tak, takže ten, není zase tak těžké. To o paměti. Tyjo, teď to tipnou dobře. Tak to bylo spíš o náhodě teď hodně. Ale dostal jsem tlačítko, které můžu zasadit tam dole a získat další věci. Což se velmi hodí. Bych se tam mohl vrátit. A fialová rostlina. Zapsalo se mi to? Zapsalo se mi to. Teďka bych se... Já si teda asi půjdu vrátit do toho sejfu. A... Čekej, frajere, ty jsi to odkud vzal? Naštěstí jsem měl jako docela šťastnou střelu. Uf. Jo, a teď se mrkneme teda, co my budeme potřebovat. To je střelný prach, tu jenom už to nepotřebujeme. Tu je nějaký balík. A náboje. Takže. Ahoj Katejlo. Takže si tam dáme 200, počkej 203, ale to nemůžu. To je super. Takže si asi nazbírám ty náboje do brokovnice. Ještě je to asi fakt jedno. Co tam dám. Ono se to dá asi samo, no. Já je docela v pohodě, jsem si nakonec teda koupil ten Resident Evil. A docela jsem z toho natěšený, protože je to strašně dobrá hra. To ještě brát nebudu. A na druhé straně je tu něco. 203 a 208. Tak ty náboje do brokovnice si teda vezmu. 208. Ale
furt mě štve, že nemůžu najít tu kartu, která by... Jako v demo jsem tu kartu už měl. Jo, tam... Já jsem tu kartu musel asi někde prostě minout. A strašně mi to štve. Je, teď se podíváme teda do úplně horního patra. A v tom horním patře by se měl nalézt právě tu další taštičku, která mi zvedne objem a inventář. A nechce se mi tu chodit, protože tady v té střeše je to hnízdo likru. A je to hrůza, nechci tu být, jo, tady jsem vždycky lekl té sochy. Zase? Tak nic no, to jsou ty zámky, které já potřebuju, abych se dostal dovnitř, tak musím znát všechny, kompletně celé jméno. Ale klíček. Kompletně celé jméno toho týpka, kterému to patří. Jo, tady. Uf, se tam tak nechce jít. Když nemám brokovnici. Kde mu proskočil oknem. Haló? Je tu někdo? Tu any survivors. Ale já potřebuji to jméno. Jaký David? Dobře, takže máme další písmeno. Na zámek, ale potřebuji ještě dvě. Když budu mít aspoň dvě písmena, tak to třetí už se dá uhádnout. To si brát nebudu. Tady bych mohl zadělat okna. Potom. Až potom. A tohle je to hnízdo likru, kde já se teda moc zdržovat nechci. Jde hlavně... Ta mrtvola na mě vykoukla. Ještě náboje tu měl být ten baťůžek malý. Který tu samozřejmě není, protože to bylo jenom v demo. Some guys, scribblings. A jo, je tu. Tak mám další dva. Dvě možnosti a další věc k řešení, tady musíme dát rozbušku, aby jsme odpálili ty dveře. A tam myslím je socha s tím posledním medailonem. Takže já si vezmu ten střelný prach. Vezmu si i tohle, když už teda můžu si to vzít. Střelný prach. Ten si vezmu, když tak to odložím. Půjdu sem. A jo, tady je strašně moc těch zombíků. Leon, it's Marvin. I need you back here ASAP. Are you okay, Marvin? I've got something to show you. It's important. Copy that. I'll be right there. Když půjdu tam, tak tam se propadnu. Ono celkově, když tady chodíte, tak se prostě propadáte. Než na tom je, že jak se propadnete. Tak oni to všichni uslyší. Hej, tak to ne. Prostě. Na to ti já kašlu. Tady rychle musím vyřešit ten puzzle. To je socha s jednorožcem. Dobře. Kde to je?
Jo, officer's notebook. Takže. Štír. Co to za kraj je? Prostřední je štír. Něco kulatého, štír a něco asi... jo, nějaká váza s vodou. Štír a váza s vodou. Chcete mi všichni sežrat, ale smůla, jdu pryč. Hurá. No, ten týpek by za náma jít neměl, protože ty dveře jsou na ten klíč. Takže budu tak nějak trošku doufat. Jo, vypadá to, že za náma nejde. A... my tady máme ještě tohle. Můžu něco použít? Nemůžu nic použít, nemůžu si to ani odložit. Ticket gas station storage room. Proč mám u sebe furt ten klíč? Jako já jsem myslel, že to nebude tam. Ne, no spustila, spustí se ukázka. No to nevadí. There you are. Come here. Take a look. Yes, I knew she'd make it. Oh, you know her? Yeah, name's Claire. I came into town with her. You can get to that courtyard. Typek už se na pomáčku přeměnil na zombíka. East side. I'm on it. A teď si v bedně odložím vlastně ty věci, které nepotřebuju, protože jsou pořád tahám ten klíč, který mi úplně k ničemu. Tady zaděláme teda první medailon. Přiotevřou se nám nějaké dveře. Elliot, já si začnu asi ty jména zapisovat, protože jinak jakože... tady půjde, takže officer's notebook, tam je ten lev, takže lev, oliva a pták. Lev, oliva... Tak, a máme druhý medailon, který rovněž tam dáme. To je teďka hodně dobré. A třetí medailon je bohužel až tam za těma dveřma, kde musíme odpalit tu C4, což asi ty likry probere. Já trošku možná si jde vybrat se, protože nás budete vybrat se. Aha. Jo, já teďka jdu zpátky tady k bedně. Nábojů mám teda dost. 4 zásobníky. Takže do bedny si odložím to, co nepotřebuju. Nepotřebuju storage roomky, který už dávno mám. Gunpowder, ten bych si mohl taky odložit. Brokovnici ještě nemám. Tímhle s tím si zadělám po případě okno. A to je asi tak všechno, co... bych mohl. Už tady nejde. Jo, takhle to jde. Aha, čtverečkem. Jo, tak to je super. No, uložím si to. A myslím, že pro dnešek to stačí. Došli jsme tam, kde jsme skončili původně demo. Takže já se s váma loučím. Díky, že jste se přišli podívat. A budeme zase pokračovat zřejmě zítra, nebo možná ještě dneska večer. Uvidím, jak mi bude, protože budu ještě cvičit a nechci u toho se lekat, když budu unavený. Takže se mějte hezky a ahoj.